Čau, já jsem Marek a vítám vás u dnešního videa. Dneska mám tady pro vás připravený nový video a bude se týkat o top 5 pochopitelně nejděsivějších videí. Opět už jste viděli dvě videa, které nám na tom kanále vyšly. Opět teda vlastně tady mám pro vás připravený. Tentokrát bude taky to trošku i vylepšení, protože vám ještě mezdím nebo něco budu právě že říkat, takže nejenom, že vlastně vám tam budu ukazovat těch 5 videí, tak do toho vlastně ještě budu něco vlastně říkat a tedy. Takže pokud, jestli mě dále chcete sledovat a chcete vidět tohleto video, nezapomeňte dát už teď do tohoto videa like a pochopitelně odebírat ten kanál a vrhneme se teda na to. Tak máme tady vlastně od 5. místa autor právě že natáčel svoje video. To, co se mu doopravdy děje přímo v baráku, pochopitelně hlavně natočil kuchyň. Ale jde hlavně zkrátka o to, že když se budete řádně dívat, tak najednou autor vejde jakoby k balkónovým dveřím, jakoby z kuchyně ven a najednou se ozve šílená rána a najednou viděli jste na začátku u stolu, právě že byly všechny židle jakoby přímo vsunutý v tom stole a potom byly nastřádány nebo narovnány na sobě. Sledujte pozorně dál. Within the last hour I didn't see it. The drawer opened, some stuff came out. We've got knives. They came out of the knife rack over there. Okay. Oh, well, it looks like I will be uploading this after all. What does it look like? Kerex thing. It's like a hand washing dealy. Pochopitelně, jak jste si teď všimli, jedna židle byla úplně na vrchu a najednou z ničeho nic právě, že spadla na zem. Je možný, že se tam právě, že objevuje nějaká nadpřirozená síla. On sám právě, že ten autor neví doopravdy, co se tam u něj děje. A najednou, že z ničeho nic. Židle, které byly z začátku vsunutý právě, že v jídelním stole, byly právě, že najednou takhle srovnaní přímo na sobě. A pak najednou, když si všimnete první židle, která byla úplně na vrchu, tak najednou spadla na zem. Sorry about that, guys. I pushed the record button as I was moving out the way. Nothing else has happened. You haven't missed anything. Is that all you're gonna do? Is that all you're gonna do? Co si právě, že přátelé, myslíte o tohletom videu, to když tak mi napište dolů do komentáře. Jestli se mu tam doopravdy odehrává něco nadpřirozeného, nebo vás autor jenom tahá za fusekle. Schválně, jak říkám, napište mi tomu dolů do komentářů. Dále mám tady spící autorku, která de facto chtěla natočit video, co si doopravdy stává, když třeba spí, anebo když není doma. V tuto chvíli zrovna autorka je doma, zapla svou kameru a chtěla právě natočit to, co si tam opravdu děje. Když budete sledovat pozorně, tak u jednoho stolu, kde ona spí, leží přímo jakoby na pohovce, tak tam je taková jakoby dětská tříkolka. Ta se najednou z ničeho nic dá do pohybu a bude couvat jakoby dál, že najednou ji neslyšíte a pak najednou uslyšíte nějaký další právě že rány a najednou se ta tříkolka rozjede až vlastně, nevím jestli se to tam přestal nebo co to je a dostane se až tam. Teď jste právě že viděli to, co jsem vám před chvilkou říkal, že se najednou ta tříkolka dala do pohybu, že couvala a vrátila se zpátky. Ale není to všechno. Teď se najednou začalo dít to, co prostě je nevysvětlitelné. Najednou se zničilo nic. A u toho jsem se i já musel smát. Ale bohužel nevím, jak bych se smál, kdybych jsem tohoto zažil sám na vlastní kůži.
Autorce se najednou z ničeho nic začala dít taková věc, že si ji začala zvedat postel, ale do takové výšky, že jí to de facto totálně probudilo. Autorka pochopitelně okamžitě stala z té pohovky nebo z té postele a okamžitě letěla nejspíš do toho říct svýmu příteli, že si jí najednou začalo hodit takovýhle, nebo že si jí začalo hodit takovýhle věci. A nevím, jak to pokračovalo, protože vím, že to video, který jsem tato našel, bylo asi tak 10-minutový. Je možný, že se to tam stalo daleko víc, jo. Ale tady hlavně šlo o téhle tu konkrétní věc, čili vlastně o té ty dvě, což byla ta tříkolka, ta dětská a plus ta postel nebo ta pohovka, kde právě autorka spala. Najednou se jí začala taková věc, že najednou prostě necelý metr nad zemí se jí začala jakoby levitovat postel a najednou prostě zase spadla, zase se vymrštěla nahoru a tu autorku to de facto vzbudilo totálně. Další díl videa, nebo u toho útržku, který mám pro vás připraveno, možná dost dobře všichni milovníci hororu tohoto budete znát. Ten útržek je pochopitelně z hororového filmu Paranormal Activity. Víte dost dobře, že ta rodina měla všude rozestavění kamery, protože potřebovali vědět právě, co se jim doopravdy děje v tom baráku. Tady šlo hlavně o noční hodinu, kdy právě že matka přišla do pokoje, nebo vlastně do dětského pokoje a šla za svým synem, nebo vůbec celkově za dítětem, který se furt celou dobu neustále budilo. Asi nejspíš něco bylo pronásledováno, ale vy to víte sami dost dobře. Ale tady mám právě že takový útržek, že ona právě že přišla k té dětské posteli, chtěla právě že uklidnit to své dítě, znova uspat a najednou se začaly dít prapodivné věci. Začaly se jí rozsvícet vlastně světla, začaly se jí pohybovat hračky nad postýlkou, ale potom, co se stalo dál, uvidíte sami. Schválně přátelé, dolů do komentářů mi napište, jestli opravdu jste tenhle ten díl viděli, protože pochopitelně ono jich je víc, Paranormal Activity a Paranormal Entity, takže vlastně ono těch dílů je víc. Jedná se hlavně o to, že rodinu tam terorizuje nelidská entita, což všichni dost dobře víme, že je to nelidský duch, je to čistý zlo. Ale doopravdy, co se tam odehrálo potom dál, to všichni dost dobře víte. Začala se ta matka toho dítěte chovat opravdu divně, manžel, přítel nebo podle toho, co to bylo, tak ví dost dobře, že najednou její manželka nebo přítelkyně se začala prostě chovat takhle a takhle. Ale potom se najednou ukázalo, že má právě kousanec od něčeho, co prostě ani nemohl dokázat člověk. Tady jsem si vlastně pro vás připravil takový předposlední díl a nevím, co byste v tu ránu dělali, kdybyste třeba jeli kolem nějakého parku a najednou byste přímo tohleto viděli. To, co vám ukážu, vám dokáže zamrazit na zádech.
Tady hlavně se týká o to, že najednou prostě autor tam tudy projíždí, nevím kde to je, ale to je jedno, a najednou prostě vidí lidi, jak stojí na jednom a tom silném místě. Někteří právě, že koukají jakoby do stromu, někteří právě, že koukají jakoby na sebe, nebo prostě do prázdna, jo. Ale jsou prostě v tu ránu nehybní, jakoby byly paralyzovány. Co si o tom této budete myslet, jestli se jedná o nějakou prostě mimozemskou energii, nebo prostě jestli opravdu oni sami jsou něčím posedlí. To musíte prostě ale přátelé posoudit jako vy sami. Tak přátelé, mám tady pro vás poslední díl a je to něco právě podobného, to co jste viděli úplně na samém začátku, až na to, že tady vlastně autor přišel jakoby nejdřív do sklepa, nebo tam něco zřejmě něco slyšel a potom se najednou ozvala opět šílená rána, vrátil se zpátky a opět v kuchyni viděl přímo židle, které byly na sobě. Pochopitelně asi se v tu ránu musel vidět si, protože nevěděl v tu ránu, co se děje. Lustr se tam prostě začal prohybovat nebo pohupovat, jak kdyby prostě tam prošlo stádo hovadu, ale schválně taky. Co si o tom dílu budete myslet? Napište mi to sami do komentářů. Tak přátelé, co si schválně o tohletom videu myslíte? Je to nafejkovaný, anebo doopravdy se mu tam děje něco nadpřirozeného? Schválně mi to dejte do vědět do komentářů. Jsme na konci tohoto videa, já vám děkuju, že jste ho sledovali až do konce, to je právě že potřeba. A hlavně nezapomeňte odebírat stále dál ten kanál, protože teď vám popravdě můžu říct na rovinu. Teďko se ty prozkoumávačky různí, bohužel nějakým způsobem musí omezit. Mám spoustu připravených videí jakoby z domova. Vy hlavně nezapomeňte dál odebírat, jak už jsem tady říkal. Dát like, sdílet tenhle ten kanál, tohoto video taky. A očekávajte spoustu dalších a dalších takových videí. A schválně dolů do komentářů mi napište dvě ty věci. Co si o tom myslíte celkově o tohletom videu, jakoby o těch útržkách. A druhá věc je o tom, co byste třeba chtěli, abych ještě dál natočil a jestli vám se to teda baví něco takového, když vám to sem dávám. Tak jo lidi, já se s váma teda loučím a snad se uvidíme u dalšího videa. Jo a další věc lidi, to abych nezapomněl, pochopitelně rušejí se videa o těch fake profilech a o podvodníkách, protože to, co jsem já naposled posílal, ohledně vlastně těch erotických stránek, tak jsem to rozesílal právě že do všech skupin a najednou mě šoupy do omezení a prý údajně je to porušování komunity. Takže počítejte s tím, že se rušíte ty video o fake profilách a o podunikách a budu se zřejmě vracet k tomu, co jsem dělal právě před rokem. Čili to byly památky České republiky a možná ještě do toho bych něco třeba vymyslel. Taky očekávejte možná v srpnu nebo v září video přímo z domova a bude to taková jakoby výroba vlastní svíčky. To vám pak zrovna ukážu, jak to myslím.
Já se s váma loučím a zatím čau.